Frank hraje. Takováhle hudba. Dobrá diskoteka. Takovouhle hudbu já mám počítač. Co tam máš ty? Já Armina. Tak tady ještě perličku já tu. Jo, takhle jo. To mě zajímá, co tam ty najdeš za písničku. Maximálně na YouTube, větě. Já hledám něco jiného. Já ti najdu klidně, je tě lepší, jestli chceš. Je remix, ne? Ale já, Týrko? No? Našel jsem tričko Armina. Teďka nevíš mi to. Chci dohrát, ne? Tohle životě neuslyším od Franka, tak si to aspoň užij tady.